vítám vás na při posledním bloku expertů v tomto semestru. Dnes bych zde ráda přivítala pana inženýra Martina Svobodu z Národní technické knihovny, který ale dnes nebude mluvit přímo o této knihovně, ale řekne vám něco víc o tom, jak se budovala knihovnická síť trošku dříve, než s tím začaly projekty Particip a Naklip, které jsme tady měli na kabinetu informačních studií a knihovnictví. Takže tím předávám slovo dnešnímu přednášejícímu. Já vám děkuji za pozvání, že jste si mě takhle na Mikuláši sem pozvali. Bohužel nebudou ani brambory, ani uhlí, ani dárečky. Musíte si spokojit s tím, co vám budu říkat. Stačí, když mluvím takhle nahlas, nebo mám víc vlákat? Poslední řady, slyšeli? Nebo mám řvát víc? Dobrý. Děkuji. Je to takový, tohle ta přednáška není nějak teoretická, snad možná vám by mohla říct něco o tom, jak se Keslin neboli česká a slovenská knihovní informační síť, jak vznikala, jak se vyvíjela, co se s ní stalo, kam jsme, kde jsme začali, jaké jsme měli velké plány a kam jsme se dostali. Takže zhruba bych chtěl mluvit o tomto, něco o prehistorii, co bylo předtím, než Keslin vlastně začal, potom vlastně ten průběh věcí, co se odehrálo, co zůstalo, co jsou ty hodnoty, o kterých si myslím já, že jsou možná i někteří jiní, že jsou nesporný výsledek toho, co projekt Keslin začal, něco málo o úskalí spolupráce a na závěr si dovolím rýpnout do sekce experimentálního knihovnictví. Takže tohle to je prehistorie už, která se týká přímo Keslinu, ale když jsem seděl v autě a přemýšlel, co vám budu povídat, mezi tím, co jsem dával pozor, aby mě nikdo nesmetl, tak jsem si uvědomil, že vlastně tou prehistorií je i to, co se odehrávalo v Národní knihovně a v jiných knihovnách v té době, než projekt Keslin vůbec začal. Za časů, který asi většina z vás, jak vás vidím, nepamatuje, před rokem 89 knihovny byly považovány, a řekl bych, že celkem oprávněně, tehdy panujícím režimem za nepřítele. Protože knihovny jsou zdrojem informací někdy, dají se tam najít věci zajímavé a to totalitní režimy nemají rády. Takže knihovny stály za starou pačkovou, byly mizerně doplňovány, stát si to zjednodušoval jako všechno, co se dalo, takže to dobře možná víte, že vlastně institut povinného výtisku se stal vlastně hlavním zdrojem doplňování zejména krajských knihoven a všech dalších. A nic jiného vlastně se moc knihovnách nenašlo. Katalogy knihoven byly vykostěny o nežádoucí dokumenty. Pokud vím, tak v naší knihovně ve státní technické dokonce i generální katalog, z generálního katalogu byly vytáhány kartičky těch nežádoucích autorů, což u technické knihovny je trochu padlý na hlavu, ale to byly například autoři, kteří odešli pryč, takže byly to persony non grati. Takže knihovny byly ve velmi bídném stavu, fondy byly zaplevelené spoustou knížek, které se museli nakoupit, 1000 výtisků Lenina, Marxe a tak dále, spousta věcí, které vůbec nesouvisely. Ve státní technické knihovně, když jsem do ní přišel ještě v roce 97, tak tam byla řada knih o mongolském zemědělství, mongolštině, které myslím, že nenašlo příliš mnoho zájemců u nás. Na druhé straně Lenin o hutnictví, když chtěli vyhazovat, tak to jsem zakázal, protože to je přeci jenom taky historie. Takže stav knihoven, celková zanedbanost.
Co se týká jakékoliv výpočetní techniky, tak snad někdy ke konci 80. let se začalo něco dít v Národní knihovně. O trochu dřív na Slovensku, Slováci byli v tomhle tom vždycky trochu napřed, pro jejich projekty byly trochu, byly víc líp promyšlené a líp přijímané, takže tam se co si odehrávalo, hlavně to byla vlastně Národní bibliografie, tedy tištěné sešitky Národní bibliografie, založené na povinném výtisku, které se vyráběly tím, že se to knihovníci přepisovali na papír, pak to někdo naklobal, a dostalo se to na obyčejně magnetickou páskou na velký sálový počítače a ty potom připravili šablony pro fotosazbu, tak se to vytisklo. To též proběhlo v Národní knihovně, to byla tak maximální úroveň automatizace, já jsem tam přišel, tak ještě možná jsem měl říct o sobě, já nejsem knihovník, já jsem elektrotechnický inženýr vzděláním. Probovoval jsem teda, pravda, v roce 65, kdy počítače vypadaly dost jinak než to, co dneska vnímáte jako počítač. První fakt profesionální počítač západní, IBM 360, u kterého jsem stál jako v němém úžasu, tak to měl 64 kilo paměti. To dneska nemá ani čip v pračce. Jo. Takže takhle to vypadalo. Ale to jsem trošku odbočil, budu se snažit se vrátit věci. Takže v Národní knihovně, když jsem tam přišel v roce 88, na sklonku, tedy těsně před tím, než se režim zhroutil definitivně, tak tam kromě toho, co se dělalo s tou Národní bibliografií na velkém počítači sálově, tak tam byla tři PCčka, tři Commodory, dva měly 10 MB a jedno mělo 20 MB disk. A asi někdy ke konci toho roku 89 jsme dostali dokonce jednu laserovou tiskárnu. Ale na tomhle tom vybavení jsme ještě právě na tom konci posledního pětiletí plánu, který probíhal v rámci nějakého státního úkolu informační politiky, tak jsme v Národní knihovně vyrobili na systému, o kterém jste možná taky už slyšeli, který se jmenuje CDS ISIS, distribuovalo ho a dneska ho distribuje UNESCO gratis. Je to databázový systém docela zajímavý, není to knihovní systém, ale to se do toho musí udělat, nadefinovat všechno, tak to jsme udělali, vyrobili jsme v podstatě šablony, mapy a procesy pro to, aby se knihovníci mohli začít učit, že se nemusí u kartičky psát rukou nebo psacím strojem a pak kopírovat, ale že se to prostě jednou nasype do počítače a pak se to použije pro všechny možné potřeby, které jsou, všechny možné výpisy, rejstříky, kliky, kvoky, kartičky a tak dále. Tak tohle to byl stav v tom roce 89, když to... Tak, a teď se můžu dostat teda vlastně tady k tomu, co mám na obrázku. Pan profesor Andrew Lass, nebo Andy Lass, jako malý chlapec, jeho rodiče byli v Praze jako korespondenti a on je teda kluk z Davids, tak říkajíc, takže tady chodil do mateřské školky, do školy a prostě jeho je absolutně bilingvní. Jeho angličtina je stejně dobrá jako čeština nebo obráceně. Dokonce teda si troufá přednášet na katedře bohemistiky, přestože tedy formální vzdělání v tom jazyce, kromě tedy maturity a potom několika ročníků vysoký, nemá. Vyhodili je v roce 73, tím mimochodem zachránili život, protože zápětí potom, co přistáli v Americe, tak mu zjistili nádor, naštěstí nezhoubnej, na míše a ten mu odoperovali s tím důsledkem, že sice pajdá, ale je živý. Kdyby tady byl zůstal, tak to asi nejspíš nepřežil. Hned, jak to prasklo, v lednu 90 přijel a navštívit svýho kamaráda Jirku Polišenskýho. To jméno možná znáte, ten má co společného s digitalizací, mikrofilmováním, projektem Kramerius.
ten pracoval tehdy ve státní knihovně a někdy se za ním přišel podívat a byl zcela zděšen. V té době se o Česko a vlastně tady o celý ten východ zajímaly různý nadace. Jedna z nich, asi nejbohatší, je Mellon Foundation, Mellonova nadace. A byla to taková šťastná shoda náhod, že Endelas učí na Mount Holyoke College, což je jedna malá škola, kolej, je teda součást, nebo příslušníkem Ivy League, takový ty Nobel školy. Mount Holyoke College je to teda jenom dívčí škola, ale velice kvalitní. A paní Kennan, Elizabeth Kennan, byla v té době prezidentka a současně seděla v nějakém boardu Mellon Foundation. Richard Quandt je taky vlastně ekonom z Princetonu, který taky fungoval v Mellonově nadaci a ten měl na starosti vlastně projekt pomoci knihovnám ve střední a východní Evropě. Takže jeho doména byla Polsko, Maďarsko, Česko, posléze pobaltské země. Takže Andy přišel s tím, že s tímhletím se něco musí dělat. Dostal malý grantík, aby přijel znova v červnu. To jsme se seznámili vlastně. Viděl, co děláme, viděl, že pracujeme s tím naším projektem, s tím Maxem na ISISu. Trochu jsme si povídali o tom, co by se dalo a tak dále a tak dále. Takže pravděpodobně získal dojem, že nejsme úplný kopita, který nejsme nic vymyslet, byť na to nemají příliš kvalitní nástroje a příliš mnoho peněz. A tím to vlastně začalo. To bylo k 90, potom přijela, někdy na jaře 91 přijela skupinka ze Spojených států, která měla takovou zajímavou sestavu, tam byl ten Jim Haas, on se jmenuje, myslím, že Bowen Haas, ale všichni mu říkají Jim. Ten byl šéfem CLR, Council on Library Resources, což je taky vlastně hrozně zajímavá věc. To je, prosím pěkně, nezisková společnost, která vlastně nic nedělá. Ta jenom schání prachy a rozděluje přiděluje na projekty do knihoven. Její síla je v tom, že má kvalitní odborníky, kteří usoudí, že tento projekt by potřeboval podporu a hrabou peníze z nejrůznějších nadací, aby mohli podpořit ten který projekt. V Americe to prostě někdy takhle funguje, že ty dárci peněz raději, než by to dali někomu, kde nemají jistotu, jak s tím naloží, tak radši najdou prostředníka. Pokud má dobré jméno, pokud se osvědčil, že ty jeho projekty fungují, tak se to může takhle stát. Takže ten přijeli architekti, aby se podívali, co by se dalo dělat s Klementínem. V tom roce 91, nebo kdy tady byli, tak měli stejné nápady, jako teďko nedávno vlastně, když probíhá rekonstrukce Klementína, tak jeden z nápadů byl, že se zastřeší některé z těch nádvoří, která jsou k tomu vhodná. A to byl jejich nápad. Stejně jako tehdy, ani teď se to neuskutečnilo, prostě protože památkáři to nevidějí rádi. Proč to nevadí British Museum, kde je ohromný zastřešený nádvoří, ve kterém stojí British Library, tak kulatá, pěkná, nevím, ale u nás to být nemůže. Tak. Takže u nás běžely dál práce na tom Maxu a současně s tím jsme začali vymýšlet, co by mělo být dál. Mellonova nadace samozřejmě nedá peníze jen tak, tady si vemte milion a udělejte, co umíte, ale napište nám, co s tím budete dělat, dohodněte se. V žádném případě nechtěli peníze dát jenom jedné instituci, šlo o to, aby to fungovalo v nějakým spolku. Vím telefon a když se polepší. Pardon. Abych vám tady nezvonil. Takže bylo potřeba sepsat, vlastně dát dohromady nějaký spolek.
V té době existovala skupina ředitelů všech, ne všech, ale těch velkých knihoven. Československo ještě, když existovalo, tak stejně už v té době mělo Českou národní knihovnu a Slovenskou národní knihovnu, takovou tu ošklivou budovu v Martině. A kromě toho ještě druhou největší knihovnou je brněnská, která tehdy se sídlila na Koumnicově dole ve městě, a univerzitní knihovna v Bratislavě. Čili tyhle páni čtyři ředitelé, ty se scházeli pravidelně a tady vlastně oni sepsali, respektive oni podepsali, my jsme to s Andy sepsali, docela dobře si pamatuju, že to bylo v kavárně Slávie, ještě nerozkopaný, ještě právě v tom roce 91 jsme připravili ten společný záměr, který vlastně pohnul Mellonovu nadaci, že řekla jo, tak dobře, a jdeme do toho, a bylo potřeba sepsat projekt, což dělal Andy Las v Americe s nějakýma našima rozumama, co jsme udávali o tom, co si myslíme. Mně se podařilo nějakou náhodou se potkat tady s tímhletím pánem, bohužel už není mezi náma, Johan van Halm, který byl takový létající Holanďan, jsme mu říkali, je to Holanďan a poradce, konzultant, který nám vlastně pomáhal, protože ve věci výběru, přípravy a výběru kvalitního knihovního systému jsme měli samozřejmě zcela nulové zkušenosti, stejně jako zkušenost, jak se bavit s těmi obchodníky, vlčáky. Možná, že jestli si z téhle přednášky nic nebudete pamatovat, ale budete si pamatovat jeho větu Never accept standard agreement, tak je to pro vás hodnotná informace. Když vám někdo dává něco se smlouvou, tak jak ji má napsanou, tak máte naprosto 100% jistotu, že ta smlouva je výhodná pro něj. Byl by blázen, kdyby to tak nedělal. Ale znamená to, že jakmile vám, když něco kupujete, tak asi, když kupujete žehličku, tak asi tam mnoho volnosti není, ale jakmile je možný prostě kupovat něco na smlouvu, tak je důležitý prostě nepřijímat slepě, tupě tu smlouvu tak, jak je, ale pokud se o tom přemýšlet, jestli náhodou některé paragrafy by se nedaly aspoň trošku obrátit, tak aby to nebylo tak pro vás tragické. Takže tohle to se odehrálo v roce 92. V září nás Mellonova nadace nám zaplatila návštěvu do Spojených států, a jako byl to takový krásný výlet, ale začal, myslím, že jedním víkendem a během tří týdnů jsme na východním pobřeží projeli 24 knihoven, takže mezi tím jsme občas cestovali, občas se snad i někde vyspali a snad jsme měli možná nějaký půl den volno. Ale viděli jsme to opravdu hodně od MIT a Harvardu, Princeton a jejich digitalizační střediska, mikrofilmovací střediska, University of North Carolina Chapel Hill a State University v Raleigh a kongresovou knihovnu, který jsme na střeše s panem Billingtonem tehdy, hlavním knihovníkem, a tak dále, a tak dále. Tak, to byly přípravy. Tohle to je docela jistě zcela nečitelný, je to nepodepsaná verze, tu podepsanou mám někde archivu, který jsem nedokázal teďko najít. Ale ten společný záměr říká snad tady tohleto důležitý, že cílem je položit pevné základy celostátní knihovní sítě, poskytující domácím i zahraničním uživatelům snadný, rychlý a bezbariérový přístup k informacím uloženým v knihovnách a informačních střediscích. Vlastně, když budete dneska definovat cíl nějakého knihovního konzorcia, tak se asi nebude příliš lišit. Důležitý bylo tady několik větiček, že důležitá orientace na služby veřejnosti, zlepšení přístupu k sekundárním dokumentům. Uvědomte si, že to je doba, kdy jsou všechny katalogy jenom na kartičkách, žádný počítač dohromady. Je rok 1991-1992. Posílení spolupráce, dělby práce, čili myšleno na sdílenou katalogizaci,
a nepřímý účinek na koordinovanou akvizici, aby se nevyhazovaly věci, nekupovaly moc krát. Principy, systém otevřený pro každou další instituci, čili systém, bylo nám vytýkáno, že jsme exkluzivní klub, to je úplně nesmysl, ale napřed ty věci musí fungovat a pak je možný teprve tam přibírat další. Takže a tehdy vlastně bylo rozhodnuto, že se to bude, že to se bude stavět na doporučeních mezinárodních, což pro vás je samozřejmě běžná písnička. Tehdy teda jsem myslel o Unimarku, ISBD, ISO OSI, ISO CCL, Command Language a ISO a tak dále. Tehda vlastně v tom MAXu, o kterém jsem se tady zmínil, jsme nadefinovali datovou strukturu, který se říkalo výměný formát jako s velkým V, který byl jednodušší než marky všechny, vzhledem k tomu, že ten ISIS nedovedl některé ty featurey, který marky vyžadují. Dostupnost toho systému, tady interaktivní elektronická pošta, tehdy ještě vlastně nebyl internet, to, čemu dneska říkáme internet, HTTP protokol se narodil o něco později, ale internet už existoval, v roce 1991 ho tady ještě moc nebylo, to začalo až trošičku později. No a tady byla představa, tam je zajímavý říct, jo, tady technické představy, že to bude na Unixových mašinách, že dneska bychom mluvili spíš o Linuxových, Ethernet, reláční databázový systémy, SQL a tak dále, C-čko. A takový systémy tady byly vyjmenovaný, některý, který tehdy existovaly, jak je vidět, bylo jich celá řádka, postupem času vyhynuly, protože ten knihovní trh je velice maličký a uživit se na něm je docela obtížná věc. Takže tohle bylo prohlášení o společném záměru, který pohnulo Melody, že teda to snad máme trošku promyšlený a že by ty peníze se mohly přijít. Vlastně současně s tím, jak Andy psal projekt, což bylo vlastně léto 92, tak já s tím Johanem van Halmem jsme a ještě s kamarády Vítěvou Počenským a s několika dalšíma jsme vlastně připravili a s kolegy ještě s Lojzou Androvičem z univerzitky v Bratislavě, nebo tehdy myslím, já nevím, kde byl, ale to je jedno. Tak jsme připravovali vlastně zadání pro to, co ten systém má umět, čili RFP, Request for Proposal, seznam toho, co se chce, aby ten systém dovedl. Takže se stalo, že ve chvíli, kdy 14. prosince 92, tak máme za chvíli výročí, vlastně, byl grant přijat, tak v zápětí na to jsme mohli oznámit, že vlastně máme připravený výběrový řízení, to jsme spustili v zápětí na to. A je pravda, že firma Exlibris měla jistou výhodu, protože dostali to chvíli před Vánoci a někdy v půlce ledna jsme očekávali odpověď. Takže izraelská firma malinko na tom vydělala. A v průběhu ledna proběhlo vlastně výběrové řízení, které ovšem nevypadalo tak, jak vypadají dneska výběrová řízení, která jsou svázaná nebo teda definovaná zákonem, tedy takový zákon nebyl, dělali jsme to prostě tak, jak nás napadlo, že by to bylo rozumné, aby to bylo transparentní a splňovalo to všechny základy efektivity, ekonomický a tak dále, a tak dále. Trvalo nám dlouho, do 31. května, než jsme podepsali smlouvy. To je jenom zase na dokreslení, e-mail moc ještě nebyl v roce 93. Všechno jsme si faxovali a neustále opisovali a bylo to příšerný. V létě 93 byly první demo stroje. Vlastně vybrali jsme Alef od Exlibrisu, železo, na kterém to běželo, byly tehdy jako docela špičkový mašiny, 32-bitový Alfy od Digitlu.
digital taky už neexistuje dneska, jo, ty Volko, někdo, jo, Kompek a pak je Volko další a další, jo, protože u APčka skončil, že jo, vlastně nekonec. Ale digitalovské mašiny byly skvělý, jo, jak ten jejich originální systém, tak i Unix na tom chodil moc pěkně. Takže v létě jsme nainstalovali, tady možná, kdo se vyzná, Oheň Bejt Arie, tehdy to byl mladej klub, dneska je to šéf inženýr společnosti Exlibris, je ve Spojených státech. Vlastně šlo to celkem rychle. V září jsme měli lokalizováno něco, to znamená počeštění obrazovky, začalo to něco dělat. Současně s tím vlastně se rozběhla další část toho projektu. Kromě toho milionu dolarů na železo a software jsme ještě dostali 200 tisíc od těch Pew Charitable Trust, který financovali tu soft část, to znamená dokumentaci, počeštění a vlastně tu vzdělávací část, právě ty management training, první byl v Rožnově a ten management training ani vlastně vůbec nebyl o nějaké automatizaci knihovnictví, ale bylo to trošičku nalít tehdejšímu vrcholnému vedení těch čtyř knihoven představu o tom, jak se vlastně řídí podnik ve slušném prostředí, nikoliv v socializmu. Současně tady mám pár drobnůstek. Vlastně na konci toho roku 1994 jsme instalovali první HTTP server NCSA, že NCSA potom vyrobili mozaiku, taky prohlížeč, takže jsme, no nebylo to tak špatný, co do data, to bylo v Národní knihovně, někde jsem měl takovou fotku, jak tam takhle ze zdi čouhá ten ručkej drátek telefonní, po kterém 64 kilobitů rychlostí tam běhal internet. Dneska je to k zastání. Ale podařilo se nám také ještě do konce toho roku 94, což je zase taky zajímavý, prostě tak dlouho jsme vyndali ministerstvo kultury, až jako připustili, že ano, dostali jsme americké peníze a dostanete stejně z českého, jako vám dali ty Američani. Nám se to povedlo, Slovákům se to nepovedlo na jejich straně. Mezitím jsme se rozdělili, teda, vlastně, takže Kesslin, který původně byl český a slovenský, československý projekt, tak se z něho stal projekt mezinárodní. Na začátku roku 95, takže zhruba rok a něco po tom, co jsme se rozjeli, že tady někdy na konci roku 94 první, vlastně ten rok 94 bylo vlastně celá ta instalace. 95 to začalo běžet, Moravská zemská byla první, která převedla zpracování přírůstku na Alef. Národní knihovna v lednu 95 spustila svoje webové stránky. Na jaře jsme měli webový přístup do katalogu. Národka v tom roce 95 se zbavila toho, o čem jsem vám říkal, jak to běželo na těch sálových počítačích a veliký mašiny, fotokázecí a všechno se to převedlo na Alef. Z Alefu se vytočilo do tiskového, do vstupů pro další programek a transformace šla do Techu. Pan docent Sojka nebo profesor, možná už je, já nevím, tady technista váš brněnský, tak ten napsal ty styly pro Tech, kterým se tehdy vyráběla Národní bibliografie, než se úplně zastavila, no, pak teď už se dávno netiskne. Takže takhle vypadal ještě, nevím, vy to asi nepamatujete, šedivý obrazovky, že ještě to byl Hytelnet, to byl a vstup do tady znakový obrazovky Telnetem vles do Kesslinu. Tohle to jsou obrázky z archivu, jak se jmenuje,
když to zkusíte vygooglit, tak je najdete, je to někde, je to archivované. Kesslin se rozšířil ještě dál, další tři projekty přibyly, celá knihovna Akademie věd, všechny ústavy. Akademie se rozhodla, že teda oni do toho Alefu nepůjdou, že si vymysleli holandský systém BIBIS, který teda si po 4 letech nakonec opustili a teď to taky jedou na Alefu. Slováci, východní Slovensko, Košice, Univerzita Pavla Šafaříka, Technická univerzita a Státní vědecká knihovna v Košicích vyrobili velmi pěkný konzorcium. Dvě dámy, který to manažovali, paní doktorka Košuchová a paní doktorka Šoltésová, ty byly v státech na Princetonu a velice to konzorcium skvěle fungovalo. A pak tady na Moravě vlastně se rozšířilo to konzorcium, takže vedle Moravský zemský se přidala ještě vědecká kniha v Olomouci, vaše univerzita a Olomoucká univerzita Palackýho, která měla takovou zase zvláštní zkušenost, že na těch dvou knihovnách vědeckých, Moravský zemský a v Olomouci byl Alef, kdežto tady na Masaryčce a na Palacké univerzitě byl Tinlip. Nicméně ten Tinlip se malinko předělali pravidla tak, aby bylo možné ta data kombinovat s tím, co se vkládalo na těch druhých knihovnách do Unimarku. A webovský klient, společný dílo Aleše Horáka a nikoho odsud, to nevím, kdo na to měl tady největší zásluhu, tak ten spojoval ty záznamy, můžeme vyhlávat. To už jsem vlastně se zmínil, že teda 200 000 dali ty Pew na tyhle ty soft věci. A ty první tři semináře, ty byly opravdu jako pro vzdělávání toho vyššího vedení. A teprve od toho roku 97 začaly semináře, které byly o vlastně tom knihovnickém provozu. Možná takhle, jak to říkám, tak si uvědomuju, že takhle to běželo, ono to moc chvílema neběželo. Chvílema probíhaly různé aféry, kdy buď ředitelé knihoven, nebo někteří vedoucí, nebo někteří ministři si brali vlastně to, že mají americké peníze, americký projekt, tak si to brali jako zástavu, bych řekl, tím se honosili a posilovali svoji důležitost, takže přijel Quandt s Lassem na návštěvu do jedné nejmenované knihovny a místo toho, aby probírali tam na místě, jaký jsou problémy a co je potřeba udělat, aby se věci dali do pohybu, aby běželi dál a dál, tak utrpěli několik slavnostních obědů s jedním ministrem a návštěvou parlamentu a tak dále, protože pan ředitel potřeboval si dělat svoje PR, aby prostě bylo vidět, jak je on slavný. A tohle to se dál hrozně často a strašně to komplikuje život. Prostě já nevím, jak tomu zabránit. Je ohromně těžký řešit věci technický, dohadovat, jak by to mělo fungovat, aby věci fungovaly, domlouvat se, jak to udělat, aby všichni byli spokojení, aby všichni měli dost slávy a nikdo se necítil, jaksi, že je jenom součástí nějakého velkého celku, to chce asi psychologickou přípravu, kterou tady v Česku máme, nebo teda tehda docela určitě jsme měli na to hodně mizerno. Jo, tehdy všichni koukali, jak by věci udělali co nejsnáz za bolševika, aby to pokud možno ošidili. Pokud někdo něco dělal pořádně, tak to dělal jenom proto, že mu to nedovolilo jeho vychování anebo jeho vlastní zájem. Ale žádný tlak na to, aby, myslím, nemyslím pošklivý tlak, ale
přátelský tlak na to, aby to prostředí člověka vedlo k tomu, že práce je dobrá věc, že je radost toho něco dobrýho udělat a že když spolu uděláme něco, co funguje a co je užitečný, tak to přinese víc slávy každému jednomu, než když si každý opečovává tu svou chrobáčí poličku. Že to byl jeden z problémů, který samozřejmě netuším, jestli ve vašich konzorcích jste na ně narazili nebo ne, ale obávám se, že asi nejspíš ano, protože to jsou takové věci univerzálně lidský, který s tou věcí, s tou technickou podstavkou nemají vlastně vůbec nic společného. No tady je hromada seminářů, které proběhly, ty první byly jenom manažerský, ten v roce 95 se nás snažili masírovat o tom, jak fungují konzorcia. A pak už to byly, vidíte, že ty názvy jsou takový pěkný, knihovny budoucnosti, knihovny bez hranic. 99 byl docela památnej v Zadově na Šumavě, tam jsme v té době se začaly budovat souborné katalogy. Těch bylo asi tak 18 nebo takový nějaký nesmyslný číslo, prostě každý měl svůj souborný katalog a každý říkal, takhle to je jediný možný nejlepší a všichni teda byli přesvědčeni o tom, že jinak to dělat nejde. Tak to jsme s Endym vymysleli takovou věc, že jsme na ty souborné katalogy přitáhli jednak lidi, kteří tomu trošičku rozumějí, tam jsme pozvali Cliffa Lynche, který přijel z Kalifornie na skok, Ule Hasbyho, který tehdy byl takový hlavní duch za systémem VIPSIS v Norsku, byla tam Sara Thomas, tehdy myslím, že byla ještě v kongresové knihovně, a já nevím, ještě někdo, možná další. A tak jako docela takovýto lidi, ty měli nějaký přednášky takový jako o tom, jak to tak jako se dělá. A potom jsme uspořádali něco, čemu se potom začalo říkat akvárium. A bylo to skvělý, tam jsme záměrně sezvali jednak šéfy těch knihoven, který si dělali tu ambici, že budou stavět svůj souborný katalog, takže to byly prostě čtyři z těch velkých knihoven a ještě další z vysokých škol dokonce a tak dále. A kromě toho tam byli představitelé těch souborných katalogů, ty technici, kteří a ty seděli dole v tom akváriu, teď se museli vyhádat, proč se to má dělat takhle, proč to není nejlepší. A ty jejich šéfové seděli okolo a koukali na to s žasem a s otevřenýma očima. Takže tehda tam byl vlastně tady z Masarykovy univerzity, tam byl Mirek Bartošek, který říkal, no, co tam budeme dělat, máte na to 3 hodiny, to je za půl hodinky vyřízený. A po první půl druhé hodině říkal, hele, to ještě nejde, to ještě to musíme tohle to vyřešit. Takže to bylo docela úspěšný Kesslink, tenhle 99. Luhačovice byly takový vzdělávací, tady ten 2001, ten byl hodně o, ten byl o, jak se to jmenuje, 2, 3, 4, no. Jazyk, který je opatro vejš nad běžnýma heslama, třídnicí systém, ale to je jedno, na tom nezáleží. Lois Meyer Khan, když budete hledat, tak tam byla paní, která tomu šéfovala. Ochrana a zpřístupování, jo, to v roce 2002 jsme měli úplně jako tak trochu prognosticky o ochraně a zpřístupňování na Slovensku, načež v roce 2002 byly povodně, takže rok 2003 byl povodňový, ten byl právě o tom, a tam jsme se bavili o těch vakuových komorách a sušení a mražení a takovéhle věci. Zpráva paměti šedý zóny, ten byl na Činkově, ten mi neuzběl paměti ničím jiným, než že Martin Lhoták s Bendou Tichým zabloudili a našli si, že teda na mapě tadyhle mají kousíček do chaty a to byli na kole a ukázalo se, že do té chaty je to takhle nahoru po žebříkách, no ale donesli tam ty kola, přežili to, našli jsme je, nestratili se.
V Lednici byl dobrý seminář, zpětná vazba, ten byl o Lipkoal a takové věci. Ve Stupavě, tam byli taky zase zajímaví lidi. No nic, prostě na každý ten seminář vždycky se nám podaří pozvat někoho ze zahraničí a k tomu je protějšek české a slovenské strany. Snažíme se tak, aby byli vždycky dva v Česku, na Moravě, v českých zemích a jeden na Slovensku, abychom to tak nějak vyvážili co do počtu institucí. Kesslin nebyl jenom prostě to železo a software, tomu bylo potřeba dát dohromady spoustu věcí na různých směrech. Takže nikdy se nepodařilo vytvořit nějakou jako dobře definovanou organizační strukturu toho kesslinu. Vždycky jsme se o to nějak pokusili a pak to nějak vymřelo, ale ty pracovní skupiny ty fungovaly jako víceméně autonomně. Sice jako vlastně jsme si říkali, že jejich úvratky by měly verifikovat ty čtyři šéfové velký, ale ono to vlastně potom až tak moc nešlo, protože jakmile to konzorcium bylo mezinárodní, nebo kvázi konzorcium, tak už vlastně byl problém, že by vlastně, jakoby, co nám Slováci budou říkat, jak my máme katalogizovat, takže my máme svoji radu pro katalogizační politiku při Národní knihovně a na Slovensku mají svoji radu pro katalogizační politiku, ale ty lidi přeci jenom spolu mluvili, takže ty politiky jsou poměrně hodně podobný. Snad, myslím, jediná skupina, která přežila ten velmi divorce, tuto rozchod Československa, tak je skupina právě Jirka Polišinský a na slovenské straně, teďko si nepamatuju, kdo tam je, tak ty pořád mikrofilmování a digitalizace, tak ty fungují pořád, myslím, v tom federálním režimu. Tyhle ty skupiny vlastně měly za úkol připravit ty věci tak aby bylo čím, bylo jednak, jak to postavit, že jo, implementace Alefu, výběr železa, souborný katalog, skupina, ta vlastně měla za úkol vymýšlet ten mechanismus, jakým způsobem ten souborný katalog plnit. K tomu se dostanu. Skupina pro retrospektivní konverzi, ta fungovala nějakou dobu. Retrospektivní konverze 6 milionů kartiček v Národní knihovně byla docela veliký dílo, ale tam se to podařilo vymyslet způsobem, který není sice ideální, ale lepší než žádnej, že vlastně ty kartičky jsou naskenované a jsou k dispozici jako obrázky pro prohledávání, aspoň nějaké záložky. Se potom dá trochu něco hledat a konverze pořád běží. Asi nejdůležitější byly ty standardizační, a to jak jmenný, tak věcný. Věcná skupina se rozhodla, že nejlepší je MTT, proti čemu jsem protestoval, ale byl jsem menší. Tohle jsou standardy, které asi vy znáte, to UNI už se ustříhlo, přešli jsme na MAC 21, které mimochodem mi připadá, že je taky katastrofální věc, o tom, když budete chtít, tak se můžeme povídat o Marku, ale nevím, jestli bych neškodil vašemu vzdělávání. Národní knihovna vyrábí stále hesla vlastní a tím, že už se ta hesla sypou do počítačového systému, tak už mají nějakou kvalitu. Já si dobře vzpomínám, když jsem tam přišel, teda na tom konci 80. let, a požádal jsem Vaška Mourala, který to provozoval, který vyráběl ty tiskové předlohy pro tištěnou bibliografii, že bych rád viděl frekvenční statistiky předmětových hesel
kterými byla opatřována ta národní bibliografie, tak se ukázalo, že průměrná frekvence předmětového hesla je asi tak 1,01. Takže to jsou hesla absolutně k ničemu, protože podle toho se nedá nic sklastrovat, když to je prostě každý se tam objeví jednou, nebo možná, no, možná že to bylo 1,1, jo, ne 1,01, možná jsem byl hodně přísný, ale prostě tam to nefungovalo, prostě tam chyběla zpětná vazba. To je možná ještě jedna důležitá věc, kterou bych vám jako knihovníku měl říct. Prostě zpětná vazba je strašně důležitý nástroj. Je dobře věci dělat, že se to tak má dělat, že vás to tak naučili, ale je hrozně užitečný. A to, inženýři to vědí, protože ty to, těm to mlátí do hlavy od prvního dne, kdy přijdou do školy. Že ještě taky potřeba se podívat, co to dělá. Prostě já to udělám dobře, ale ještě teda, jestli to opravdu dělá to, co jsem si představoval, že to dělá, to je dobrý čas od času zjišťovat. Že? Na to slouží například různý uživatelský průzkumy a takové věci. A prostě zpětná vazba je opravdu dobrá věc, dá se tím hodně zachránit. Takže to se nikdy nedělo, takže ta vlastní hesla, já to tady mám, vlastní hesla v tom pojetí Národní knihovny, že jo, tam zatím stojí osobnost paní doktorky Balíkový a pořád je budujou a pořád to jako není ještě úplně vyladěný, vždycky se dohodneme, na co bude letos na podzim a ono pak přijde jaro a zase je to stejný. Takže, ale aspoň se to opřelo o LCSH, o předmětový hesla kongresové knihovny, která samozřejmě nemůžeme používat, protože ty jsou na tu Ameriku a to my tady nemůžeme, protože to je úplně k ničemu. Tak to musíme udělat posvět. Dobře. Trošku ty písmenkový polívky tady je, tak prostě tohle to jsou věci. Jo, zůstala jedna užitečná věc, prefixy čárových kódů. To jsem si říkal, já si vlastně vůbec nepamatuju, kdy to začalo, ale mám takový dojem, že to je z hlouby ještě komunismu. Někdy snad začátek 80. let, kdy běžel nějaký státní úkol, vymýšlelo se, jak se pozná, odkud je která věc. A tehda to byl, já se nepamatuju, kolika místnej ten kód je, ale asi 12 místnej nebo kolika. A vymyslel se takový trik, že vlastně první číslíčko toho čárového kódu říká, kolik číslic zatím definuje tu knihovnu. Takže když je v tom prvním číslíčku 0 nebo 1, tak to znamená, že je jenom jedna další číslice, takže to jsou ty největší. No a pak zbyde dlouhá řada čísel na to, aby se očísloval ten fond. Zatímco když je to knihovna z horní dolní, pardon, nikdo se neurážejte, tak tam má na začátku 4 místní číslo knihovny, to postačí na ten počet knihoven, no na velikost toho fondu taky bude stačit. Takže tenhle systém je vymyšlený někdy opravdu strašně dávno. A i dneska, když vlastně jsme to překlopili už z čárových kódů do RFID, do čipů, tak ho pořád používáme, protože to funguje. Takže to je jeden ze standardů, který je opravdu dlouhověký. No a co nám z toho ke stejnu zůstalo? Tak jméno zůstalo určitě. Lidi se znají, jsou zvyklí na to se jednou za rok scházet, někteří přijet na seminář, který je tam dobrá parta, kromě toho se tam obyčejně člověk něco doví, může si tam popovídat s lidmi, kteří dělají na podobných projektech, kteří mají za sebou nějakou zkušenost a jezdí tam, myslím, že se nám daří taky, aby tam jezdilo dost mladých lidí, který snad tam se dozvědí něco užitečného, anebo aspoň se dozvědí, jak se to nemá dělat. Jména nějaký jsem tady napsal, ještě jich bylo hromada dalších, ale to bych musel moc hrabat v archívech. A tohle jsou asi ty jako největší hvězdy světového knihovnictví, které jsme tady měli. Pak nám zůstaly ty pracovní skupiny. Oni se tak jako přetransformovali,
zůstala ta rada pro katalogizační politiku, na každé straně jedna Jirka Polišenský, ochrany mikrofilmování, digitalizace, projekt Kramerius. Z té skupiny pro implementaci Alefu se stalo sdružení uživatelů Alefu, jsou zase ty lidi, kteří se tím zabývají. Takže v tomto smyslu bych řekl, že to jakž tak, že ten projekt nebyl ten $1 000 000, který do toho ty Američani dali, že tady nějakou svoji užitečnou práci dělal a konec konců, aha, já jsem přines knížky, který jsem nechal, ale pak už to je jedno. Já na ně mám někde skutka. Ti Američani, kteří vlastně se na to dívali trochu jako na laboratorní pokus na živých lidech. No. Prostě musíme to udělat. Oni sami nevěděli, jak to vlastně bude fungovat. Sami byli překvapení tím, že některé věci, o kterých si mysleli, že budou celkem snadno, tak se zadrhávali. Právě hlavně na těch mezilidských vztazích a na těch vazbách a na tom, že ve skutečnosti nejde o to, aby se věci udělali, ale ve skutečnosti, ale někomu jde víc o to, abych já měl čím takhle mávat, že tady já jsem ten pan důležitý. A jako já se s tímhletím nebudu bavit, protože ten tamhle tomu řekl, že tohle to je takhle a ono je to vlastně takhle. Prostě ty propletence jsou hrozný a to je deprimovalo. Ono ne, že by to v Americe nebylo, tam je to samozřejmě také, ale nějak se ty věci řešejí jednodušeji, přímněji. Tady v tomhletom máme takovou tu zvláštní tradici, že před panstvem jsme takový úctivý a slušný a pak se otočíme a z toho náčelníka strháme, co to je za troubu, že si myslí, že nás takhle tady bude podvolovat. Pak nám zůstaly ty standardy pro katalogizaci, posledně i na digitalizaci, pak se od toho odvinuly standardy, na kterých pracovala ta skupina, která už teď je rozprášená do světa, na LTP, na dlouhodobém spolehlivém uložišti. Nevím, jak se to správně řekne česky, LTP. Zůstal nám souborný katalog, díval jsem se teď na jeho web, tak je tam 8 milionů knížek. Myslím si, že to je 8 milionů záznamů, ale já si myslím, že to je spíš asi, že to je spíš asi, no asi jo, asi je to možný. Ale mohl by být lepší, nepochybně. Souborný katalog není věc, kterou bych já považoval za velké vítězství, Kestlinu, protože souborný katalog tak, jak funguje, myslím, že snad slouží pro sdílenou katalogizaci skrz Z3950 nebo skrz informační bránu, ale nepochybně by mohl být lepší, protože mu chybí návazní služby. Ten katalog bez toho, že si tam něco najdete, ale teďko nemáte tam žádný hejblata, kterým abyste se rovnou domohli toho, že tak a tohleto z toho chci něco skopírovat, nebo tohleto chci zkušit, tohleto mi sem doneste, to není úplně ono. A i princip, jakým se doplňuje jeho aktuálnost, je trochu není úplně na výši situace. Pak ještě, to jsem tady nezmínil, ono to vznikalo vlastně souběžně s tím souborným katalogem národní autority. Tak jako to slovo autority já moc nesnáším, protože to jsou autoritativní záznamy, nikoliv autority. Autorita je pan ředitel, pokud si to zaslouží. Ale tohle to jsou autoritativní záznamy, a to je jedno. Prostě už se to tak zavedlo, říká se tomu tak. Ty by mohly taky fungovat. Myslím si, že ty autority český, zejména ty personální, by měly být daleko víc propojený s Wikipedií, aby lidi mohli wikipedicky tam prostě tam ten crowdsourcing využít k tomu, aby ty věci, knihovníci se dostali k informacím, kterým se nedostanou, když si to těžejí jenom z volně dostupných zdrojů. Tak to jsem se plácal po ramenou, co se nám povedlo, co se nepovedlo. Tak
nepovedlo se vytvořit skutečně organizační strukturu, ideálně snad i právnickou osobu, ale to je v Česku opravdu hodně těžký, to víme i teďko, když se kamarádíme jako Národní technická knihovna s knihovnou Vysoké školy chemicko-technologické, tak to děláme jenom přes občanský zákoník, jenom sdružení prostředků k dosažení cíle. A ty smlouvy jsou mizerný, prostě neumíme vytvořit právnickou osobu. To už jsem říkal, že prostě se dálo to, že zejména ve chvíli, kdy končily peníze, tak už jako, už toho nic nebude, tak vlastně nevím. Tak pak už ty soukromí zájmy jednotlivých institucí, které sehnaly za vidinou zase něčeho dalšího, tak ty převládly. Ale Kestlin se jako nezničil úplně. Tohle to jsem říkal, vlastně, že někteří ředitelé i politici, pan ministr Uhde teda svého času taky se vyznamenal docela, pan ministr Tigrid taky byl výborný, ten vůbec nevěděl, že něco takového tady běží, ale zase na druhé straně Michal Prokop, který byl jeho náměstek, tak tomu se podařilo vydindat z vlády, myslím, že asi 40 milionů ročně, a nastartoval se program rozvoj informační sítě knihoven, takzvaný RIST, který se potom asi po třech letech nebo po kolika přeměnil na ten už víc strukturovaný RIST, kterýho jsou financovaný, který snad i užiteční věci. Tohle je jenom poznámka. Prostě nadšení a ochota pracovat ve společný prospěch je vyčerpatelný zdroj. Prostě člověk vydrží dělat nějakou dobu, ale dá se na tom stavět ten začátek, ale pak je potřeba to uchopit a nějakým způsobem sformulovat tak, aby se z toho stalo pravidlo, aby to nebylo, ne aby se stalo pravidlo z toho, že je každý do noci práci a dělá jako blázen, ale aby to dostalo řád a rytmus. No a to poslední, že to prostě tady moc nefunguje. Tak, tím jsem skončil o Kestlinu a teďko tohle je takový téma, který mě docela proběhla o tom taková na knihovně, na konferenci knihovna, o tom proběhla taková debata, taková trošku legrační. Je těch 10 bodů připadá, že já nevím, kdo z vás tady je v sexu, prosím vás pěkně. Kdo se k tomu hlásí? Mně to je fuk, jo. Kdo? Aha. A víte, co to je? Skupina experimentálních knihovníků. Tak já si myslím, že je to nějaký trošku ujet, protože těch deset hesel, to jsou věci, které jsou samozřejmé. Prostě když jsem dobrý knihovník, tak budu inovativní, budu hledat zajímavé věci, budu dělat svou práci se zaujetím, budu se o tom bavit s jinýma. Prostě na tom ty knihovny stojí přeci, že to je propojený systém. Tak mně to přijde divný. Já si myslím, že knihovny jsou na to, aby fungovaly, aby byly užiteční, aby sloužily. A já si myslím, že na tom sloužit není vůbec, ale vůbec nic špatný. Když to mohl mít na svém štítě český král jeden, který padl v Krasčaku, kdo ví, kdo to byl. Víte, kterýho krále nám zabili v Krasčaku? Jan Lucemburský a skolil ho tehda černý princ se svým houfem velšských učištíků a od té doby je tohleto heslo ich dín, to je teda německý sloužit, no, teda starého němčině, česky správnou němčinou, to bylo ich dín, ich dín slouží. To měl král. No, já poznám k tomu Lucemburskému a myslíte si, že jako jeho prostě politika prostala takhle byla zrovna nějak jako
přínosná. To je pravda. Že všechny peníze provázela, tak toho bych jako nechala. No, ne všechny, byli teda zase na přínos Karla IV. Kdyby všecko ostatní udělal špatně, jo, tak to si myslím, že zase jednu dobrou věc mu nejde přijít. To je jenom takovou paralelu, který kolegyně říkala, no, vy jste ukazovali, co všechno se nepovedlo a pak říkáte, že ty hesla sexu jsou špatně, ale já bych řekl, že to je možná podobně jak sloužím, ale opravdu sloužil, tak ano, říkáte, co se nepovedlo a tam je vidět rovna to, co je v těch heslech, jako by, že se bije s tím, jak to opravdu funguje. No, já si myslím, že ty hesla jsou dobrý, jo. Já je nevidím jako špatný, ty jsou soudní hesla. Ale co je na těch, ne, to nejsou špatný, ale co je na nich experimentální. Já si myslím, že to je asi... praxe, ta teorie jako by měla vydávat praxe, jasně, to je jasně, asi... No, já souhlasím, ale to přece není experiment, to znamená, že to chcem dělat dobře. Jo. Ale to není experiment. Experiment je něco, co nevím, jak dopadne. A já vím, jak to dopadne, já vím, jak to má fungovat. Já ne, no to je tak a poslední moje provokační teda téze je, že knihovnictví není především věda, ale především služba. A jestli na tom je nějaká věda, tak je to věda jako dělat dobře. Ještě tady na to, ano. Tak já si naprosto souhlasím, ale otázka je, proč potom knihovnictví řešíme na univerzitách. Prosím, proč? Já si naprosto souhlasím, ale pak je otázka, proč by knihovnictví mělo být na univerzitách. Protože na univerzitách má to dělat věda. No tak, ono, computer science, jo, to záleží na tom, co si řekneme, co je věda. Jako já, u mě věda je to, co odhaluje věci, které jsou mimo nás. Když to jak computer science, tak knihovnictví, je záležitost konstrukcí. My konstruujeme něco, aby to fungovalo, aby to sloužilo. A k tomu samozřejmě používáme principy fyzikální a psychologický, sociologický, jo, knihovníci musí využít tohle do všeho. Já bych nesouhlasil s tou computer science, já si myslím, že opravdu science, protože mají teoretickou složku, nejen to aplikační, ale to knihovnictví určitě... Jo, ale to je tý computer science, je takové, bavíme se v detailu, ale computer science, ano, má teoretickou složku, která je matematika vlastně, že, matematická logika. Takže, ale to je zase to samé, že vlastně ta computer science je více inženýrská, to je konstrukce. Jo, tam jde o to na základě toho, že mám něco, nějaký teoretický koncept, tak udělat, aby ty věci fungovaly. To je asi podstatný. Jo. Ale určitě jsou tam, no, necháme to být. Takže já si myslím, že tady těch paralel mezi tím inženýrem a knihovníkem je hodně. Pan profesor Ondráček svého času napsal, že inženýrské dílo je takový, který splňuje asi 25 imperativů. To bych tady musel říkat moc dlouho, ale je tam, určitě je tam ten definovaný cíl, čas a prostředky. Prostě musím vědět, že to mám udělat do tehdy, mám na to tyhle prachy a musím to dělat tohle. Musí to mít kritéria, podle kterých se pozná, jestli to funguje, jestli je to dobré. A je tam i třeba u inženýrské práce je i vlastně ta právní odpovědnost za výsledky. Ale když se to povede, tak nejenom, že to je užitečný, ale může to být i krásný.